Ahoj, já vás vítám u dalšího čtení Tě mění. Dnes jsem si na svou planetku pozvala Víta Klusáka a vidím, že už je tady. Ahoj! Je, nazdar, ahoj! Vít Klusák je dokumentarista a filmový režisér, jehož symbolizuje velmi silný autorský rukopis. V roce 2003 s Filipem Raimundou založil společnost Hypermarket Film a jejich prvním velkým počinem byl dokument o falešném hypermarketu Český sen, který se dočkal uznání nejen doma, ale i v zahraničí a odvysílalo jej 24 stanic z celého světa. Film Český mír měl zase světovou premiéru na festivalu Michaela Moora. Jméno Víta Klusáka je spojováno hlavně s kontroverzními a společensko-kritickými tématy. V posledních letech se zaměřil na autorské dokumenty převážně pro Českou televizi. Jeho poslední film Sítě nahlédl pod pokličku predátorů na sociálních sítích a zneužívání dětí na internetu. Jaké knihy čte, nám prozradil, proč čtení tě mění. Víte, jaký jsi čtenář? Jsi takový vášnivý, že když se do toho pustíš, tak už potom nemůžeš vůbec přestát, anebo jsi nárazový? Vášnivý jsem byl asi mladší a tím, jak máme 3, potažmo 4 děti s obou manželství, tak jsem usínající čtenář, protože čtu těm dětem, že a u toho mi umlévá ta pozornost a propadám se do snu. Jaký typ literatury si vybíráš? Je to literatura faktu nebo nějakou beletry, nějaké romány? Já jsem v tomhle nevyhraněný, ale dá se asi říct, že podle toho, jaké téma zpracovávám v rámci toho, co třeba natáčím, jaký dokument, tak si k tomu dohledávám knížky, takže někdy mě to zavane spíš k té odborné literatuře, že když jsme třeba dělali film v síti, tak jsem pochopitelně se snažil si dostudovávat třeba syndrom zneužitého dítěte a tak dále. Ty jsi mi říkal, že s touto knihou o panu Juraji Hercovi se váže taková jako rodina, nebo takový rodinný příběh, taková scénka. No to mi právě došlo, když jsem to sem skládal. Nepřinesl jsem to kvůli tomu, jo, mě to vytanulo na mysl teď. V polovině té knížky, já jsem totiž narazil na příhodu, kdy pan Juraj Herc popisuje, že měl zákaz na Barrandově točit, protože byl nepohodlný režimu. A v té době moje maminka provázela nějakou sovětskou delegaci režisérů po Barrandově a protože se kamarádila s panem Hercem, tak poprosila, jestli by těm režisérům mohl být puštěný jeho poslední film Morgiana. A jim se to strašně líbilo a máma s nima udělala rozhovor, takže to bylo někde publikováno. A asi by chválili Morgianu. Přesně tak. Doputovalo to zpátky na Barrandov a těm bolševikům tam nezbylo nic jiného, když sovětští umělci opěvují ten film, zase ten zákaz zrušit, takže Herc v té knížce děkuje mojí mámě, že ho zachránila a já jsem si to čet a vůbec jsem tu příhodu neznal, volala jsem mámě, máma, no, to máš asi pravdu, já jsem nějak Jurajovi kdysi pomohla, takže tuším, se, já jsem to objevil tady, ne doma, že jo, zvláštní věc. Tato knížka, ta je pozoruhodná ve svém vlastně jako žánrovým ve své žánrové rozpolcenosti, protože ona je to jako beletristicky jsou to převyprávěny nejslavnější experimenty 20. století jsou převyprávěné beletristicky. To znamená, tato autorka Lauren Slaterová, když hovoří s těmi psychologi a výzkumníky, kteří dělali fakt neuvěřitelné velikánské napínavé a strašidelné experimenty s lidmi a na lidech, tak ona je vyspovídává a třeba popisuje, co mají ty lidi, když jí to vypráví na sobě, jestli u nich v laboratoři to smrdí, jestli mají flek na košili. A vlastně to je jako něco úplně jiného, než kdyby to byl jenom strohý technický popis toho, jak ty experimenty probíhaly. No a pak tady máš teda dvě dětské knihy, nebo jsou to takové ty rodinné možná, řeknu? Hele, tohle jsem vzal proto, že tohle je totiž knížka Jirka Postrach rodiny, což byla moje první kniha, ono to je asi i trochu patrné, kterou jsem si sám přibližně v 11 letech koupil. Aha, že jsem, já jsem byl na návštěvě u babičky a dědečka v Olomouci a oni mě nějak už potom pouštili, abych mohl jako vyrazit do města a já jsem tam prostě v rámci toho pocitu, že jsem ten jako dospělej, co chodí sám po městě, tak jsem vlez do knihkupectví na náměstí v Olomouci
a tam jsem prostě, protože jsem se asi hrozně styděl, tak jsem začal rychle něčím listovat a mám pocit, že jsem si přečet tohle a tadyhle Jirka postrach rodiny, a tak jsem si řekl, no tak to je zajímavý a koupil jsem to. Je to takovej, jako řekl bych, Saturnin pro děti, kdy ta parta v čele s tím zlobivcem zažívá různý pozoruhodný příhody, ale je to jako vkusný, nesmírně srandovní. Teď když to čtu našim dětem, tak vybuchujou v návalech smíchu a je to prostě dobrý. A Richard Adams, Daleká cesta za domovem? To je naprosto srdcová záležitost. Vlastně román pro děti i pro dospělí. Parta králíků, který žijou v divoký kolonii, tak se tam prostě něco odehraje a oni se musí vydat na cestu, protože jim někdo usiluje o život a zažívají jako neuvěřitelné dobrodružství, ale je to myslím si, že u tohohle mrazí jako dětem z něčeho a dospělým z něčeho jiného, že je to vlastně napsaný tak, že se to dotkne jako napříč. To není prostě dětská knížka, ale děti ji uvnímají a je to nádherný. Já vlastně se mi moc nechce říkat něco, abych to nějak nezjednodušil, tak proto tak trochu tápu. Je to strašně napínavý, je to úplně zásadní.